OK. Další motovlog. Teďka momentálně mířím. Klíčem od garáže. Krásný počasí. -3 stupně. Mířím do garáže pro minicross. Uvidíme, jestli bude potřeba dotankovat, jestli nevytek benzín. Přesnoc. A moc ani nevyteklo, koukneme na to. Jo, moc nevyteklo, ale dolejt bude potřeba bez pochyb. Takže já ty klíče nechám tady. A tě nestratím. Otevřu si mixovaný benzín. Namontuju. Jsem jí včera taky trošku vyjezdil ten benzín. Dneska se pojedeme podívat na jedno místo, kde je ještě trošku sněhu. A já bych chtěl vidět, abyste to viděli. A měl to natočený na kameru já. Protože tam jedete vyloženě po sněhu nahoru. Takže, ale dá se to vyjet. Teda. I na minikrosu tady to. Na první dobrou. Aha. Jdeme. Úspěch. Doufám, že kamera nahrává. Včera mi kiksla. Nevím proč. Pozor, ten sníh bude namrzlej. Tak na to dávat bacha, jako jo. Ten sníh se bude chovat jinak. Tady je jinovatka, tak to si děláte prděl. Na tohle to období se vždycky těším. Minulý rok jsem si ho užil jak prase. Teďka tam musím dojet, aspoň jí zahřeju. Mrznou mi ruce jak prase. Pustím. A pak jí dám jakoby rychleji v plný, tak ona se nemůže zbelchat. Buď je studená ještě. Nebo je zanesený nějaký filtr, to ještě uvidíme. Nebo se jí se mnou nechce. Víte, tady je docela dost lidí, ono kvůli koronaviru, jak jsou prázdniny takový rádoby, tak všichni jezdí nahoru, to si děláte brdel, že tady jele, no tak to ne. Počkejte, to si děláte brdel. U těch lidí, já se omlouvám, děda mi opět zavolal, on ještě asi nepochopil, že nahrávám na telefon a když mi zavolá, tak to celý zmrví. Třeba ten šutrák tady, no ale tady jdeme dozadu, to vy už znáte, tady jsem jel na pichtlu, vlastně i na skultru. Takže se teďka jdeme na minicrossu prvně, nebo já prvně ne. S váma prvně a teďka musím dát trošku plnější, aby jsem to viděl. Ty vole, to klouže jako hovado. No to si děláte prděl, co to jako je. Tak včera to takhle fakt neklouzal. No já ho nesmím pustit z plynu, nebo to nevyjedu. Ale klouže to jako hovado proti včerečku. Já se tady rozsekám někde. No neboj milá, tady už se otáčíme. Fíha. Tak to klouže jako prase lidi oproti včerejšku, wow. Přijde tady, by se dalo možná jet nahoru a to je to tady tudy. Zkusíme to. A tady já se odsud nedostanu, a to je ten zásadní kámen úrazu. Jeden ho tam zčeknout ještě jednou. Pardon, že mlčím. Snažím se jenom soustředit. A to víte, že bych tam chtěl, ale
To není na ten minicross, to ten video. Vezmeme to tou levou částí dolů. Tou levou částí, to je docela hluboký. Aj. Klouže mi to. Tohle na fichtlu už bych asi nedal. Oh no. Už musím trošku střídat, aby to projela vůbec. Nevím, jak se ten pád stál, asi mi podklouzl zadní, přední, já nevím. Au, ale byla to prdel každopádně, jau. Doufám, že ji nakopnu. Akorát ne, tady v tý čtvrtí, když tady by to nemusel být špatný. Ale jedeme radši pěkou, co? Lidi, já jsem takový dement. Jenom se pohledat ještě tady, protože tadyhle to se mi minule nenatočilo a já vám to chci natočit. Tam je voda, nebo tam bude led, ty vole. No jestli tam bude led a namlátím se tam, tak jsem pak debil. Jako, musím říct, vymlátil jsem se pěkně, jako to ne, že ne. Tady je led, no, tak to je fajn, ty vole. Tady je fakt led, nebo ne? Jo, je to led. Ale křupe pode mnou, ne! A tady už je voda, voda. Fuha. No a tamhle je led i voda. No tak to bude břinda toto. Tady je led. Tadyhle to nemůžu přeci přejet, to bych musel být fakt magor. Čekujte toho lidi. Tam je led i voda zároveň, ty vole. A tohle to je co, to je led? A to jsem přijel po ledu, nebo jsem ho rozříz? Přijel jsem po ledu. Tak fajn, já jdu pryč odsaď. A pád na minicrossu. Doufám, že se vám to všechno líbí. A že to je fakt jako nejrizikovější, aby mi se to nerozbilo. Ale jako tak tady máme sníh a tohle se vždycky využívá, ne? To vás neučili ve školce. Ne? No, tak to jste měli špatný učitele, lidi. Přeci vás ve školce museli učit, že se jezdí, že se musí využít sněhu na minicrossu. Takže se ještě na chviličku otočit, ne? Vy jste toho taky využili. Toho se prostě zásadně využívá. Co to je za sníh, ty vole, já to po něm přeje. Plnej. Fuha. To bylo docela rizikový pádík. A dejme tomu, že jsme to zvládli. Aj. Já ji musím držet pod plynem a zároveň nemůžu jako jít drásat úplně. Protože když ji nedržel pod plynem, tak se ten řetis potom jakoby škubne, když přidám plyn na jednou prudce. A to by nebylo úplně cajk. A tady je zase sníh, ty vole, a ten je úplně totálně zmrzlej. A tohle nevím, jestli přejedu úplně. No těch pádů dneska nebylo dost, že jo? Tyba, tak tohle to bylo zase opět těsný. Já tam jdu ještě vodím, až to mě extra bavilo dávno. Já mážím 70.
a péruju na té motorce, jo. To si představte, jak musí zákupnout ty kuliče. Ale normálně mi to i prohrabalo. Já jdu ještě jednou, tohle to se neodmítá takovýhle navíc. Ale to před tím brzdou opatrně jako. Myslíte, že to projedeme nahoru, to asi ne, ne. Zkusím to vzít takhle po krajíčku. Jako taky, ale nechce se jít. Teď si představ, že bych tady měl klasickou krosinu. Tak já to zkusím ještě tím hlubším. Ale jako hovno, ty vole. Fuha. Počkejte, to by se teď možná dalo projet i tam, když je tady ten sníh. Zmrzlej, ty vole. Tohle to jsem jen tak nezažije. Lidi, ale vidíte, že i na minikrosu. Jako, jestli to můžete dělat, to opravdu prdel, jako co to je a podobně. A ono vidíte, i na tom minikrosu je zábavy až po krk. A rozhodně se na něj nudit nebudete. Takhle 20 vám teda nerozbije, to se potom budete nudit, až to budete zpravovat. Tenhle ten minikros je sakra od někrát zpravovaný. Myslíte, že to přejedu. Jako hovno. Nahoru to už to asi nedám, ale zkusím to teda všet tady, jakoby. Dneska má docela dobrou náladu minikros. Ježiš, počkat, jak tady sedu, ty vole. Jak bych tady sedl, to mě fakt zajímalo, kdybych nezabrzdil. Já se chci hlavně nějakou těma na ten záběr, takže musím jít domů. A hlavně už byste to měli dlouhý a nebavilo vás. Nebavilo by to vás. Nebavilo by vás to, takhle. Ale já to musím hlavně si čekat na noť, asi což není úplně komfortní práce a čím delší to video je, tím méně komfortní to pro mě je. Protože já vám to chci vydat té, takže tenhle ten ještě s tím pádem, ty vole. No taky se musím mouřát domů, povinně, to mám povinný zadaný obrčka otěc. Kurva, zase mi to podpůjde, to přední. No, to je prdl, toto.